Dobrý večer. Dobrý večer vám tady ve studiu televize Barrandov a dobrý večer samozřejmě i vám u televizních obrazovek. Vítám vás u Areny Jaromíra Soukupa a rovnou v úvodu vám chci říci, že bude možná trochu jiná, než jste zvyklí. Vždycky jsem dbal na to, aby dostali prostor všichni politici, kteří mají co říct a z jejich slov se občan České republiky něco dozví. No. Přes rok a půl jsem kladl různé otázky a dožadoval jsem se odpovědi. A výsledek. Plná nůše slibů a obligátní mělo by se až někdy. A mě to přestalo bavit. Je to tak, současná politická scéna funguje na principu, že se politici předhánějí v tom, co všechno by se mělo. Vždyť je to zhruba rok, co jsme byli svědky třeba spanilých jízd Andreje Babiše a jeho věrných po Česku. A kam přijel, tam jsme slyšeli velkolepé sliby. V Brně měl stát hokejovej stadion a nová porodnice za 2 miliardy. V Harachově úplně novej opravený skokanský můstek. V Praze měl být opravený veletržní palác a nová budova Národního divadla. A v Moravskoslezském kraji měla zase stát nová knihovna a velkokapacitní koncertní sál. A na severu Čech fungl nový silnice. A všecko dohromady prej za 70 miliard. Jenomže rok se s rokem sešel. A teď jsme slyšeli, že to bylo jako ne slib, ale sestavování jako investičního plánu. A z toho tornáda naslibovaných věcí je takovej, jak to říct, malej pšouk. Jo. Ale abych byl fér, tohle není jenom případ Andreje Babiše, jedou v tom s ním skoro všichni politici. A pojďme si to ukázat na jednom zářném příkladu, na ODS. Jo. Ty dneska oznámili, že nebudou chodit do mých pořadů, což mě teda děsně mrzí. Protože jsem prej ve střetu zájmu. Jsem ve střetu zájmu. Jo, dobře. Dobře, rozumím tomu. No jakože jsem řekl, že budu mít to hnutí politický, ale já ho nemám. K tomu nejdřív musíte mít 1000 podpisů a musí vás zaregistrovat ministerstvo vnitra, kde je Hamáček, takže kdo ví, jak tohle to dopadne. Ale jednu věc k tomu musím říct, k tomu ODS. Tak oni chtějí chodit ke mně. Nechtějí Babiše. Nechtějí do vlády, nechtějí přidávat peníze lidem, protože je to prý nebezpečný z pohledu státního rozpočtu. A nechtějí, já o ní všechno nevím, co všechno nechtějí. Spoustu věcí nechtějí, dobře. Ale víc někdo zatraceně, co o nich chtějí? Jediný, co od nich slyším, je neustále nechci, ne. To jsem někde slyšel. Věřím, že ty z vás, kteří jsou ženatý nebo vdaný, to znají taky. A tohle je jako jejich program. U dvouletého dítěte možná, u puberťáka bych to ještě pochopil, ale u Petra Fiala já nevím. Tak určitě. Já si myslím, že by Petr Fiala a jeho jako Melody Boys už mohli být velký kluci a zbavit se toho svého období vzdoru, tak uvidíme. A když jsem v úvodu říkal, že mě už to opravdu nebaví, rád bych dodal, že v tom rozhodně nejsem sám. Nebaví to už ani diváky, tedy voliče. Myslím, že my všichni chceme místo hádek politiků slyšet, uděláme to a to. A jsem ochotný přijmout větu. Nemám Babiš rád, ale pomohu mu s důchodovou reformou, protože ji všichni potřebujeme. To je tak složitý potlačit vlastní ego a začít něco dělat pro lidi. Je mi líto, že to někdo nechápe, ale já nejsem každý večer v televizi kvůli tomu, že bych neměl co dělat. Fakt. Já mám spoustu plánů. Já tyhle ty diskuzní pořady dělal a dělám pro lidi. A proto, aby byl konečně někde prostor, kde se nemalují vzdušné zámky, ale mluví se o věcech, které se udělaly nebo které se udělají. Podle mého se mají politici snažit domluvit a nabídnout nám řešení problému a nejen stále dokola říkat, co by se mělo a proč se nepovedlo to nebo ono a nebo proč je všechno špatně. A já už si nějakou dobu kladu otázku, o čem se mám s těma politikama v těch pořadech bavit pořád. Když odmítám poslouchat, mělo by se, no pak vám toho moc nezbyde. O čem se s nima chcete bavit? A řeknete co? Řeknete, on řekne, mělo by se. A já bych se chtěl bavit o tom, co se jako udělalo. A pokud je to tak, že se toho ODS teď lekla, tak dobře. Já to stejně jako mnoho voličů beru na vědomí a zařídím se. A pevně věřím tomu, že mi dnešní hosté budou mít v tomhle tom směru více kuráže. Tak, jako první přichází místopředseda poslanecké sněmovny, šéf hnutí SPD a místopředseda organizačního výboru Tomio Okamura. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Okamura. Tak. A poprvé. Jo, a poprvé, a jsem velmi rád, že přijala pozvání. Tady vítám i ministryni průmyslu a obchodu za hnutí ANO. Ano, Martu Novákovou.
Dobrý večer, paní ministrině. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem čekala taky takovej aplauz. No jo, to jsou příznivci SPD, tak příště nějak zaříďte v ANO a těch taky přijde víc. Jsem netušila. A sociální demokraty přišel reprezentovat jejich místopředseda a zastupitel Ústeckého kraje a místopředseda výboru pro obranu parlamentu České republiky Jaroslav Foldyna. Dobrý den. Dobrý večer, pane. Dobrý večer. Tak. A tuhle sestavu uzavře místopředseda výboru pro zdravotnictví. Poslanec samozřejmě. A pirát Tomáš Třešňák. Petr Třešňák, omlouvám se. Pane poslanče, prý jsem vás komolil, omlouvám se. Dobrý večer. Petr Třešňák, omlouvám se. Tak. Dobrý večer. Ještě jednou, dámo a pánové, děkuji, že jste přijali pozvání a vítám vás tady v aréně. Paní ministrině, já začnu takovou otázkou, kterou asi mi nebudete umět zodpovědět, ale hodně se diskutuje o tom, že by váš kolega z vlády, Robert Plaga, ministr školství, měl z vlády odejít. A říká se, že by měl být nahrazen panem Vokřálem z Brna. Je na tom něco pravdy, co myslíte? Se budete muset zeptat těch, kteří o tom rozhodují, já to nejsem. A neslyšela jste něco? No. Já jsem tedy, se musím přiznat, že já nejsem televizní divák, takže já se koukám vždycky na ty zprávy už s nějakým zpožděním. No, von Robert Plaga říkal, že o tom s panem premiérem nemluvil, ale mě spíš zajímá ten pan Vokřál, víte, protože ono to vypadá, že on je takový univerzální náhradník. Když se říkalo, že se odvolá Dan Ťok, tak měl nastoupit pan Vokřál. Tam mimo jiný jsem slyšel něco o vás, ale To už je nějakou dobu a vždycky ten pan Vokřál, no tak já jsem chtěl vědět, jestli se s ním počítá do vlády. No. Jako, to se opravdu budete muset zeptat premiéra, já o tom nerozhoduji. No dobře, tak jo, tak. Tak, pane Okamuro, dneska ve sněmovně se hlasovalo o dvou věcech. Asi se hlasovalo o více, ale ty dvě věci jsou důležité. Zrušení karenční doby, což tedy prošlo, takže nemocenská se bude proplácet i v prvních třech dnech nemoci. A jaksi změna insolvenčního zákona, ale já se přiznám, že to bylo poměrně pozdě odpoledne. Na zpravodajských serverech to proletělo, že jste zamítli návrh Senátu. A teď mi myslíte, jak to teda co prošlo. Tak, já bych se teda ještě jenom krátce vyjádřil, jestli můžu k tomu letou malinko, jak je tady zvykem. No tak, pan ministr Plaga sice má máslo na hlavě tím, že pořád prosazuje tu inkluzi ve školství, kterou považujeme za škodlivou, ale na druhou stranu vidíme tam mnohem problematičtější ministry. Je to pan ministr Ťok, který ani po 5 letech ministrování dokáže opravit dálnici a silnice. A pak je to taky pan ministr Petříček, ministr zahraničí, který tady schválil pakt o přijímání uprchlíků, což de facto zavádí kvóty. Takže ty problémy jsou tam značné, ale zrovna bych řekl, že tito dva ministři jsou ještě problematičtější. A k vašemu otázce. Ano, dneska prošlo, hnutí SPD prosazuje zásadní pomoc lidem v dluhových pastech. No. Takže dneska prošlo to, že buď se lidi můžou odlužit, pakliže splatí věřitelům za 3 roky nejméně 60% svých dluhů, poté budou odluženi. Nebo je tam zároveň druhá varianta, že pakliže uhradí za 5 let alespoň 30% dlužné částky, tak pokud by zaplatil méně, o jejich odlužení by rozhodoval soud a ten by musel v takový případě uznat, že dlužník o splacení dluhu pod dohledem insolvenčního správce se snažil. Ale to, co bylo zamítnuto, je ta senátní verze. My jsme se u ní zdrželi, protože senátoři tam dali, že v podstatě lidem, kteří vůbec nesplácí a půjčili si, to znamená i celá řada nepřizpůsobivých spoluobčanů, kteří si půjčí, a v podstatě pak si budou půjčovat do nekonečna, my na to budeme doplácet. Takže pro tuhle tu variantu my jsme nebyli, protože my chceme zásadní pomoc lidem v dluhových pastech, ale vidíme i hlavně jinde. Třeba aby se nejprve splácela jistina, až potom ty poplatky. Tohle tady probereme, to k tomu se určitě dostaneme. Já bych chtěl, aby se k tomuhle tématu dostali i ostatní. Mám jenom takovou technickou. Já, jak jsem hledal na těch spravodajských serverech, tak jsem tam našel, ale nevím, jak to bylo, jo? Že prej jste nácek, to říkal Kalousek, je to pravda? Tak, a to je výborná otázka. Víte, v jakém okamžiku to řekl? Hnutí SPD poprvé v České republice po vzoru Polska otevřelo dnes otázku, že chceme, aby nám Německo vyplatilo dlužné válečné reparace druhé světové války. A Kalousek na to řekl, Kalousek řekl náš návrh a víme, a je to známé, je to i na stránkách ministerstva zahraničí České republiky, že Německo nám zaplatilo pouhé 4% částky. Já jsem interpeloval ministra zahraničí Petříčka, ten řekl, že tento nárok uznává, ale nechce ho tato vláda řešit, což považuji za skandální. A Kalousek na to řekl, že jsme prý náckové, protože chceme, aby Německo vyplatilo České republice dlužné peníze. Já teda musím říct,
že jsem si myslel, že o vás vím skoro všechno, paní předsedo, vídáme se tady docela často, ale o tom, že chcete váleční reparace, jsem nevěděl. A taky jsem nevěděl, že jste nácek. No, ale dobře, tak teď to... No tak, když to řekne pan Kalousek, který má máslo na hlavě, to nám ještě jako pomáhá svým způsobem. No, paní ministrině, já pojďme na vážnější notu. Já bych chtěl okomentovat tedy tu novelu zákona o oddlužení. Jak se na to vidíváte z pohledu člena vlády a samozřejmě i tu druhou věc, tu karenční dobu a z pohledu člena vlády, to znamená dopadu na státní rozpočet. No tak já jsem pravicový politik, jestli se vůbec můžu nazvat politikem, takže já si myslím, že oddlužení je už téměř za hranicí toho, jak je nutné. Jo? To znamená, že ta situace je opravdu kritická. A tak ta situace... Myslíte, situace kritická je těch dlužníků? Nebo... Ano, dlužníků je hodně, narůstají jim ty dlužné částky a vlastně dostávají se do situace, že nejsou schopni splácet a vlastně nechtějí být ani zaměstnaní, protože de facto, když se zaměstnají, tak většina té jejich mzdy jde na ty splátky těch dluhů. Pracují na černo, že jo? A tak pracují na černo, což je také něco, co si nemyslím, že je úplně v pořádku. Takže ten zákon je opravdu, nebo ta novela je opravdu velmi nutná. Jsem ráda, že po té bouřlivé diskuzi nakonec prošla. Takže já ten druhý zákon, na který jsi se ptal, karenční doba, no tak jako já jsem tedy zásadně proti tomu, aby byla aby byly propláceny první tři dny nemocenské, protože si myslím, že jenom nám stoupnou počty lidí, kteří nebudou chtít v pondělí do práce u lékařů. Takže já jsem zásadně proti. Já si dovolím jednu poznámku, pane Soukupe, k těm oddlužením. My řešíme důsledek, tady se pořád neřeší příčina. Ti, co půjčují peníze, vydělávají na téhle zemi a na těch lidech 100 miliony. A já si myslím, že je potřeba přenést odpovědnost na ty, co půjčují ty prachy. Jestliže tady někdo má 5-6 úvěrů, vypadá, jak když neumí do 5 počítat a ještě mu někdo půjčuje další peníze, tak ať nese celý ty náklady, vymožme mu zpátky ten dluh, ale všechny náklady ať platí ten věřitel, oni si to pak rozmyslej. Tady to je prostě nehoráznost, jak se půjčují prachy. Ty pohledávky, já se přiznám, že jedna z věcí. Slyšeli jste vzadu ten můj úvod, jo? To mělo by se. Víte, z čeho mě může šlak trefit? To jsou ty pohledávky dopravních podniků, kdy lidi dluží 25-30 korun a vyroste to na 10 000 korun. A ten největší kšeft mají ty exekutoři advokáti. Až na to, ta dlužná částka by neměla převýšit trojnásobek té jistiny. Nemůže někdo za 1000 korun, aby se z něho někdo vymážel. A nemohlo se to nějak... No bohužel tady prostě napříč politickým spektrem se není schopno nikdo domluvit a je to něco nejhoršího v Evropské unii. Když se těch politiků zeptáte... My se na tom... Já jsem to navrhoval a Andrej Babiš to nechtěl, takže to je jiná. Dobře, tak. No. Ale 200. Já jsem mu to říkal, dobře. Pane Třešňáku, dobře, chcete k tomu oddlužení? Já možná jenom začnu u paní ministryně, trošku na to zareaguji právě tím, že karenční doba, my jsme podpořili dnes tu sněmovní verzi, tedy aby byla zrušena, a to právě proto, že si myslíme, že nemoc nemá být trestem. Takže my jsme spokojeni teďka s tím stavem, co byl dnes odhlasován. Já se vrátím k těm insolvencím, protože skutečně nás mrzí, že neprošla ta senátní verze a divím se právě, že SPD Tomia Okamury se... Neříká to tedy pan předseda úplně přesně, že se zdrželo. Takhle ukážu. Tři poslanci SPD tedy byli proti, chvála jim, ale jinak zbytek se zdržel nebo byl proti. Ano, ale právě já jsem říkal, proč. Ale právě ta senátní verze... Podporovat nebudeme. Ta senátní verze je mnohem solidárnější, protože nikdo nemá být v dluhové pasti doživotně, což východisko z toho byla právě ta senátní verze, aby se po 5 letech mohli odlužit úplně všichni. No ale... Pane Okamuro, já vím, ale tohle to jsou jako důsledky postupně dlužníkům, ale já myslím, že pan Foldyna měl naprostou pravdu. Dlouhodobé neřešení nebo neregulace, jakákoliv neregulace půjčování peněz nebankovními subjekty. To naprosto nesmyslné dovolení jednoho rozhodce u tisíců smluv a tak dále. A teď řešíme důsledky, akorát ty lidi se z toho už nedostanou. Tak, já se k tomu vyjádřím. Mě to trošku tady mrzí od Jardy, protože já jsem byl jediný. No, ale on měl pravdu, podle mě. Já neříkám, že ne, to bylo. Jestli se můžu vyjádřit. Já jsem byl totiž jediný, kdo v minulém volebním období navrhl po vzoru většiny zemí Evropské unie, aby úrokové sazby v Čechách byly zastropovány.
A od toho daného úroku už by to bylo protizákonné. Vy jste mi to v minulém období, vláda ČSSD, Hnutí ANO, KDU, ČSL, zamítli dokonce až ve třetím čtení. Ale já jsem nelenil a dnes na tiskové konferenci jsem představil nový náš návrh proti lichvě a navrhuji, aby byly zastropovány po vzoru většiny zemí EU veškeré půjčky v České republice, úrok na dvojnásobku aktuální zákonného úroku z prodlení a dneska by to bylo 19,5%. To znamená všechny úroky vyšší než 19,5%. Logické zastropování těch úroků. By byly protizákonné. A to je ta příčina. Vysoké lichvářské úroky, do kterých potom lidi spadnou exekucima. To znamená, pošklivé, jo, ale my máme činy, prosím, podpořte to a uděláme první krok. Já to v rychlosti zareaguju. Zastropování těch úrokových sazeb samozřejmě je jedno z možných řešení, ale tím nejpodstatnějším je finanční gramotnost. Když pokud se nebude dělat něco v tomto poli, tak to je to nejdůležitější. No tak když to zastropujeme, tak už to usnadníme i pro ty finančně negramotné. Zastropujete to u těch... Já vím. Teda... Mezi náma, jo. Já jsem logicky. Zastropujete to u těch bankovních ústavů a těch dalších, co poskytují tyto služby, vznikne akorát černá lichva a ne, u bankovních. Pane Okamura, prosím vás. Já si udělám jako dohodu. Moderátor jsem já. A že bychom, že bych teda uděloval to slovo, protože když mluvíte přes sebe, tak i diváci u televizních obrazek nerozumí ani jednomu a rozumí jenom mě. Tak já myslím, že jsem to vysvětlil dostatečně. Samozřejmě zastropování úrokových sazeb je jedno z možných řešení. Já mám takový ještě doplňující dotaz. Já jsem si všiml, já mám takovou bizarní zálibu večer si číst zprávy Nejvyššího kontrolního úřadu, že jaksi při budování informačních systémů na ministerstvu práce a sociálních věcí došlo k nějakým chybám za 737 milionů korun. Oni tomu říkají porušení rozpočtové kázně. Já nevím, jestli ty peníze jako se odklonily nebo jsou jenom špatně zaúčtovaný, ale 737 milionů korun mně přišlo docela dost. A zrovna na ministerstvu práce a sociálních věcí. Měl by ty ministři předtím, než budou kritizovat tu finanční gramotnost těch lidí, si udělat taky pořádek u sebe? 737 milionů mi přijde? Rozhodně by si měl udělat pořádek na svém ministerstvu. Většinou tohle jsou věci, které mají na starost jednotliví náměstci, takže by měli dbát na to, co vůbec mají za náměstky a co jim tam dělají. A pokud jde konkrétně o tuto kauzu na MPSV, tak na tu náš poslanec Lukáš Kolesík upozorňuje již dlouhodobě a vlastně to, co on tvrdil, již další dobu potvrdila ta zpráva NKÚ. Paní ministrině, budete v téhle věci bránit vaší kolegyni? Já bych nechtěla vládní bránit kolegyni. Vládní kolegyni, já bych chtěla uvést trošku věci na pravou míru, protože záležitost na ministerstvu práce a sociálních věcí je dlouhodobá. A ten problém vznikl už v 90. letech, kdy úředníci ministerstva, bych řekla, že byli líní natolik, že tedy se vlastně nechali jednoznačně ovládnout dodavatelskými firmami. To je ten OK systém. No, tam jich bylo samozřejmě daleko víc a celý ten problém je daleko hlubší, není tak jednoduchý. Paní ministryně, nezbyte, že vám skáču do řeči. A to je taková ta principiální věc. Myslíte si, že já vždycky slyším, že úředníci byli líní nebo hloupí, nebo že neposlouchali poradce. Já si myslím, že jsou jenom jako, jak to říct slušně, schánčliví. Já bych ani v tomhletom případě z toho neobvinovala. Víte, protože když vám přijde dodavatel, který vám všechno udělá vaši práci, toho úředníka... A ještě vám někde nějakou provizičku nechá? Já k tomu nemám žádný důkaz, ale protože jsem svoji původní profesi ajťák, tak vím, co se v tom směru dá udělat, když ten dodavatel opravdu za toho zaměstnance si to odpracuje. A prostě postupně na tom ministerstvu v té úřednické rovině vlastně nejsou lidé, kteří by tomu informačnímu systému pak už jakkoliv rozuměli. Já to chápu. Oni už nerozumí ani těm vlastním principům těch algoritmů. Ale tady, víte, na co říkám, že dlouhodobě, že jaksi i ušetřené peníze jsou pak nové peníze a že není správné po lidech chtít EET a další povinnosti a vymáhat další a další daně a poplatky a dávky, když prostě na druhé straně z toho rozpočtu utíkají takovýmhle způsobem. To je, proto se na to ptám. No tak samozřejmě ten rozpočet by měl být o tom, jak ty daně efektivně vybrat, ale také jak peníze zbytečně nevyhazovat. Sledujete arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání za Piráty Petr Třešňák, Jaroslav Foldyna za ČSSD, Marta Nováková, ministryně průmyslu a obchodu za ANO 2011 a Tomio Okamura za SPD. Pane Foldyno, jak je zvykem,
té první, dejme tomu polovině, se snažím jaksi okomentovat aktuální věci. Víte, co mě zaujalo? Že Praha vedená tedy Piráty, zřídila nočního starostu, který má prostě dbát na to a sledovat problémy, které Prahu trápí v noci. Myslíte si, že to je lék? Že je to správná cesta? Tak já si myslím, že někdo, kdo je zodpovědný za ten noční život, jestli si ho takhle vyčlenili, tak prostě je to věcí názoru. No to prý v Amsterdamu takhle je, to jsem četl. Tak Amsterdam je zvláštní mě. Ale to je dobrý, takový volnější, že jo, ale to, co tam asi nebude v tom Amsterdamu, že před barama jsou tlupy lidí, kteří musí z té restaurace před ten bar vylíst a tam si zakouřit. Myslím, ani tu trávu tam nečvaděj, protože sedí v té restauraci a nedělají nepořádek venku. To, co nás dneska trápí, je, že jdete po ulici a před restaurací jsou zluky lidí, kteří si jdou zakouřit. Ten zákon o zákazu kouření je prostě velmi špatně postavený. Je to prostě nařízení, mně to připadá takový neomarxistický. Já jsem velmi složitě jenom proto zvedl ruku, protože si na mě klekli, že jak se říká. U nás teďko je to takový zapěhlý, kleklem si. Takže já bych viděl tu práci toho člověka, který popíše tu složitost problematiky té noční Prahy, když se o tom mluví. Jedna z těch věcí určitě je ten nepořádek před těma barama, restauracema. To si myslím, že ty lidi, co tam bydlejí v okolí, hrozně trápí. No a potom Praha je stát ve státě, vy máte určitě jiné problémy. Praha se potýká s návaly turistů, Děčině, kteří prostě sem jezdí pít. U nás se zhasne, jo, to, 17 tak. hodin, tam jsou tlupy takových těch sněčích kluků a holek, co tam chodí po večerech. A pak už tam je tma a nic, takže my to máme vyřešené. No, ale Prahu trápí samozřejmě příliv turistů, statisíce turistů, kteří sem jezdí za zábavou. Ono tedy opravdu bydlet v okolí třeba Dlouhé ulice nebo Staroměstského náměstí asi nebude žádný med. Teda oni vymysleli taky výborné věci, jo. Třeba měřič hluku, kde je napsán ten decibeli. A mělo to ty lidi jako odradit, aby dělali binec, jak říkáte vy. Akorát, že ono je to přilákalo. A oni u toho dělali soutěže ve řvaní, protože viděli ten ukazatel. Jo. Tak, pane Třešňák, vy jste bývalý starosta Mariánských Lázní, tak ke komunální problematice máte blízko, tak noční starosta, co myslíte? Pokud jde o ten měřič, to je asi úplně to stejné, jako neolizujte v zimě na mrzlé zábradlí. Že? Ale já teda zareaguju na pana poslance Foldinu. Měl to, že na ně zaklekli, protože ten zákon mohl být minulý rok novelizován, ten protikuřák dokonce byl ve sněmovně a byl schozen a přitom tam právě ta jednoduchá úprava byla, aby v barech do 80 metrů čtverečních, kde se nepodává jídlo, se mohlo opět kouřit, což by vyřešilo částečně i ten problém těch hloučků. Jsme na těch 5%, ještě chvíli budeme takové experimentovat. A pokud jde o nočního starostu, já se přiznám. Samozřejmě ten krok je logický, nejenom po vzoru Amsterdamu, ale i některých dalších turistických metropolí. A skutečně jde o to vyvážit a najít ten balanc mezi tím nočním životem a klidem těch Pražanů, kteří tam bydlí v těch lokalitách. A má to skutečně svůj význam. Myslíte si, že je to motivovat. Že se tím nočním starostou stal Jan Štern, což je asistent té zastupitelky paní Třeštíkové? Já v tom v tuto chvíli nevidím problém. Uvidí se, není to pouze o jeho jméně, je to samozřejmě celý tým lidí, je to městská policie, takže Dobře. Já si myslím, že to fungovat může a skutečně motivátorem je najít to, aby do Prahy jezdili turisté hlavně za kulturou, památkami a ne čistě za alkoholovou. Čistě alkoholem a dělat prostě binec a věci, které ví, že by jim doma neprošly. Že? Takhle nějak. Pane poslanče, když jsme u toho, jste pirát. Teď vyšla taková tak trošku lehčí otázka, lehčího rázu. Vyšla taková zpráva, která hledala největšího slídila roku. Jo. A vyhrál to Facebook, firma Facebook. Mimo jiné za to, že společnostem Netflix a Spotify umožnili přístup ke konverzacích prostřednictvím toho Messengeru. Zachytil jste tu zprávu? Zachytil. Slídil roku. A z vašeho pohledu slídil roku u nás je kdo? No, z našeho pohledu tu cenu, tuším, obdrželo ministerstvo průmyslu a obchodu jednou. Nevím, za kterým to bylo rok, ale protože si ji nepřevzalo, tak ji předával pan poslanec Profant v rámci interpelací paní ministrně. Ale pokud jste u toho Facebooku, tak my na to upozorňujeme velice často, ale já se vrátím úplně k jinému tématu. Samozřejmě většina z nás tam ty smluvní podmínky podepisuje, oni jsou nepřehledné, dlouhé, ale právě proto, a teď GDPR je
v současné době prezentováno jako největší strašák, ale přesně o tom GDPR je, zamezit velkým korporacím, aby zneužívalo osobní data. Takže není to strašák. Dělo přesně... velkém. Mně už to přišlo přes čáru, umožnit tedy přístup, jiným onlineovým firmám k soukromým zprávám. No dobře, paní ministryně, jestli jsem to dobře pochopil, jak pan Foldyna, tak pan Třešňák by nevylučovali úpravu toho úplného zákazu kouření. Jestli tedy to chápu. Váš názor. Já jsem liberál, takže jsem letitý nekuřák, ale nicméně myslím si, že je to osobní rozhodnutí každého majitele restaurace, jestli tam povolí kouření nebo nepovolí. A myslím si, že bychom to měli respektovat a my, každý z nás, jsme dostatečně svéprávny, abychom viděli, že když se v restauraci kouří a nechceme jít do kuřáckého prostředí, abychom tam nešli a šli do restaurace jiné. Takže já bych jako pro nějakou novelu byla, ale obávám se, že napříč politickým spektrem my čtyři, jak jsme tady, to pravděpodobně neovlivníme. A ten slíl roku, vy jste tu cenu dostali v roce 2007 za ten návrh té... 2017. Nebo se promiňte, 2017. Za to, že jak si ty provozovatele těch elektronických komunikací měli shromažďovat ty data půl roku kvůli případnému policejnímu šetření a tak. Oni ještě stále shromažďují, protože ten zákon platí. No a nemělo by se to. Ale tak tady si musíme říci, že máme takové dvě roviny. Jedna rovina je ochrana našich osobních údajů. Druhá rovina je prostě naše osobní zodpovědnost, kam ta data dáváme a měli bychom si být vědomi dostatečně toho, že když je někam dáváme, tak pak je taky ta druhá strana bude nějakou formou schopna využívat. Ten zákon vlastně umožňoval, nebo ta novela zákona, kvůli které tedy dostal můj předchůdce pan Hiner, tedy toho slídila, tak ta spočívala primárně v tom, že ta data mohou být dána k dispozici policii České republiky. A tady si myslím, že je to otázka přesně, jestli chceme, aby ta kriminalita, která prostřednictvím komunikací... To nebylo jenom policii, že on to bylo i dalším úřadu. Dobře. No. A pak je tady teda opravdu to klíčové, o čem bychom se měli bavit, jestli prostě tady máme digitální revoluci. Digitální revoluce nám přináší nové technologie a s těmi novými technologiemi jsou spojeny také prostě jiné typy zodpovědností a práv. A my tady hovoříme o velkém bratru na jedné straně a na druhé straně všech těch služeb jsme schopni a ochotni a velmi rádi je využíváme. Takže tady bychom si každý z nás měli říci, jestli tedy... Máme dělat, že jo? No, jestli tedy chceme ta data využívat, anebo budeme proti ním zásadně bojovat a pak je teda nepoužívejme. No to je teda dobrá rada. To... Počkejte, ale já už bez mobilu nejsem vůbec schopný existovat, ale že by si to někdo musel nutně číst. No. No tak nemusí, ale prostě představte si, že budete organizovat teroristický útok. Pane Okamuro, já vím, že jsem vás... Já? Teroristický útok? Nestrašte. Pane tak Okamura. Ten, s kým si telefonujete, pardon. Pane Okamuro, já jsem vás schválně nechal trochu jaksi stranou, aby vás ostatní spoludiskutující jaksi doběhli v čase, který vám je jaksi vyměřen. A už se to skoro povedlo. Ale víte, co mě zaujalo? Předpokládám, že se vyjádříte k něčemu, co říkali vaši předřečníci, ale mě zaujalo, že máme prvního soudce, který za průtahy byl zbaven taláru. Ten soudce se jmenuje Vladimír Maxa a bylo to v Liberci. On ten pán už byl napomíná několikrát, on prý psal všechno jako ručně a tak a trvalo mu to a ten nával práce nezvládal a trvaly tam ty případy roky a byl zbaven taláru, což já vím, o soudcích se nemá mluvit, protože jsou nezávislí, o tom žádná, ale taky jsou to lidi. A tohle je takový, podle mého názoru, docela dobrý příklad a myslím si, že je to jenom kapka v moři. Co myslíte? Tak určitě, zapomněl se doříct, no, že to bylo... Počet soudců je ve srovnání třeba s Německem docela dobrý, až na to, že ta doba řízení... No, je... zapomněl se říct, že to bylo za téměř 100 spackaných případů, to znamená zkazil život více než 100 lidem a my jako jediná strana navrhujeme dlouhodobě po vzoru vyspělých západních zemí časově omezený mandát soudců, aby to neměli doživotně. Navrhujeme přímo hmotnou odpovědnost soudců, to znamená, když prokazatelně se prokáže v budoucnu, že svým rozsudkem zkazili život a že to nebylo správně, aby si tu škodu uhradili sami, dnes to hradí stát. Je to normální hmotka, kterou mají lidé v zaměstnání. A v této souvislosti mi dovolte plynule navázat, tady se jedná neustále na ministerstvu práce sociálních věcí, které vede ČSSD, jsou ty miliardové zakázky v IT. Teďka nejvyšší kontrolní úřad, to jste nedodal, podal dvě trestní
oznámení na ministerstvo práce sociálních věcí a my říkáme, ten zákon z pera SPD už opět leží ve sněmovně, propustili jste ho prvním čtením, za to vám děkuju, ale teď už to tam vázne půl roku. My chceme přímou hmotnou odpovědnost všech, včetně ministrů, hejtmanů, kteří hospodaří s veřejnými penězi. Jinak to nedořešíme. Jo, jo. A k tomu jsem vám chtěl říct, jestli můžu říct ještě jednu větu. V minulém volebním období mi minulá vláda ČSSD, hnutí ANO, KDU, ČSL tento můj zákon zamítla, já už jsem mu navrhovali minule, s tím, že říkali tenkrát, že to není potřeba, že tento zákon není potřeba. Jsme tady zase zpátky v další volební období. Já jsem navrhl znova miliardové prošustrové zakázky místo, aby jsme to dali na důchody a pracujícím rodinám s dětmi. A zase slyším, že to prý není potřeba. Takže buď tady chce někdo účelově krást, anebo mlžit, ale tu odpověď nechce. Proto já žádám, aby se tento zákon podpořila. Poslední věc ještě, jestli můžu k těm insolvencím. My jsme třeba navrhli zákon, ten mi taky zamítli, aby malí a střední podnikatelé platili DPH a že skutečně zaplacený faktur. Protože oni se dostávají do druhoté platební neschopnosti, přestože odvedli kvalitní práci. Opět mi to zamítla předešlá vláda a takto bychom velmi pomohli slušným pracujícím podnikatelům, aby se nedostávali kvůli jiným lidem do insolvence, aby se DPH platilo. Já se vracím k tomu úvodu, že bych docela rád diskutoval někdy o tom, co se udělalo, ale pořád je to, co by se mělo. No, pane Třešňáku, teď jsem se teda ztratil. Vy na mě máváte, že chcete na něco reagovat. Já jsem chtěl reagovat na ty soudce, protože pan Okamura to definoval jako takový cíl, to je sice hezké, ale už neřekl to B, a to je ten nástroj. Protože my máme připraven ten návrh to toho, je pracuje na tom pan poslanec Michálek, pan předseda Michálek, a to je právě ta karta soudce. A zrovna ten případ z Liberce přesně ukázal to, co ta karta soudce. No víte, ono to moc nevyřešilo, ten případ z Liberce. Tomu panu soudci bylo 67 roku. Podle českého zákona jaksi dosažením 70 let mandát soudce tak jako tak zaniká. Takže on pravděpodobně ale už mnoho let měl prostě takové problémy, Nicméně, že pokud stejně by byla veřejně dostupná karta soudce, kde by byla průměrná délka řízení a byly by tam všechny údaje o jeho sporech, které řešil a s jakým výsledkem, tak by to na tento případ poukázalo už dávno. Já si k tomu můžu dodat jenom technickou. Já k tomu dám technickou. Ano. Tohle je dobré řešení, které už tady bylo, ale uznáte, že jenom dílčí, není úplně systémové. To totiž bylo paradoxně do roku 89, kdy se sledovalo rozdílnost rozsudků nižších soudů instancí od vyšších. To znamená, když třeba nižší instance... To se sleduje pořád. Moment, ne, teď se to právě přestal ten parametr hodnotit. A je to tak, že když při stejných důkazech nižší soud třeba řekl vinen a vyšší soud osvobodil, a to je problém dneska českých soudců, že v tomto parametru jsme jedni z nejhorších z vyspělých zemí, že oni už to předsedové soudu sledují, kolik se toho vrátí a tak. No, pane Foldino, další věc, která mě teda zaujala z těch aktualit. Já jsem si myslel, že ta vaše poslanecká kantýna je jako nejlepší. Jo. Panáček za 7 korun a tak. Že to je takový ty ceny z roku 1973. U jednoho nejmenovaného periodika jsem zjistil, že na úřadě vlády je to ještě lepší. Jo. Tam česnečka dneska stála 2 koruny 10 a vepřový řízek se šťouchaným bramborem za 20 korun. No, já vím, můžete to zdát populistický, ale jak máme, jako, mně se to nelíbí. No to není ve sněmovně. Mně se to jako nelíbí, protože upřímně řečeno, jak máme teda těm vládním představitelům věřit, když tohle. Tam je to taky levnější. Pane Soukupe, já jsem ještě nebyl ministrem, teprve na to čekám, to se přiznám. A jakmile se tam dostanu, tak se proti tomu určitě postavím, protože česnečka za 2 kačky. Ono to může vypadat divně, ale přece jenom... To samozřejmě není. Já samozřejmě chápu, že to je do jisté míry téma, ale prosím vás, je to taková marginalita. Já vím, ale marginalita. No jasně, že to je marginalita, ale tady nebo... Ne, ale... Já myslím, ani paní ministrině nemůže ani odvět. Podle mě to zase není že by si dala pětkrát česnečku jenom proto, že stojí 2 koruny. Já vám musím říct, že to podle mě zase není taková marginalita. Protože těch povinností, je to pořád stejné, povinností na lidi je kladeno čím dál tím více. A samozřejmě lidi za to chtějí něco dostat a pak jsou... No. Neradi, co bychom si povídali, když vidí jiné zacházení než s nimi. Já s váma naprosto souhlasím, já si myslím, že to je velký problém. Tohle je úplně do nebe volající, já vám to neumím tak vysvětlit. Pojďme k vážně, nebo pane, máme, ale jenom krátce, protože jenom máme vážnější. Tohle je spíš otázka na člena vlády, protože my se do té strakovky tak často nedostaneme, takže my jako poslanci máme poměrně čisté svědomí. Já tam nechodím na obědy. A právě i díky... A je to. A pokud můžu poslanecké sněmovně, tak právě díky intervenci Pirátů už v roce 2017 a na začátku roku 2018 došlo k tomu dorovnání
na cenové úrovně okolí na Malé Straně, takže za to patří no, velké díky. Ono to vypadá, ale já vám řeknu tady vlastní zkušenost. Celá ta naše skupina má několik set zaměstnanců a zřídili jsme si taky firemní intranet, jo, kde jsou všechny možné dokumenty a výzkumy a čísla a tak dále. A taky tam je jídelní lístek v kantýně. A to byste nevěřili, že absolutně nejvyhledávanější informací je jídelní lístek a hned potom telefonní seznam. Všechny ty výzkumy jdou prostě trochu stranou. Ale vážnější téma. Pane Foldino, dnes Německo a Francie podepsali smlouvu o spolupráci a společném postupu. Ta se má týkat zahraniční politiky, ale některých součástí vnitřní politiky, třeba školství, hospodářské politiky a tak dále. No, ono se o tom moc nemluvilo, ale z mého pohledu nevykašlali se tedy Francie a Německo na společný postup v rámci Evropské unie, nebo je to reakce na Brexit, odchod Británie? Tak já si myslím, že to je souhrn mnoha otázek, to Franko-Německo, co nám dneska vzniká v této chvíli jako by takový superstát, tak samozřejmě dává najevo všem ostatním, že k sobě mají blíž, že chtějí vládnout. On už Napoleon a ještě potom to byl, myslím, Adolf Hitler, ty taky chtěli vládnout celý Evropě. Ne, já nechci přerovnávat paní Merkelovou k Adolfu Hitleru, to bych si nedovolil, prosím vás, aby to... No tak ale co my jsme si povídali, znělo to trochu tak. Nacistické Německo a současné Německo jsou nebe a dudy, ale určité myšlenky Německa, té velké říše, která se chce spojit s tou další velkou říši, jako byla Napoleonova Francie, no tak ta tady je. Já si myslím, že to je pro nás jaksi motivující pro to, abychom i my hledali možnost spolupráce s takovýmhle velkým, ale potom, že chceme tu spolupráci mít na určité úrovni a váze, musíme být silní. A ta síla je ve V4, spolupráci s Rakouskem, s balkánskými státy a vytvářet protiváhu těmto státům. Pan Macron má ve své zemi nehorázný nepořádek a to, co tam předvádí, že střílejí do hlavy hasiče, který ho střelil gumovým projektorem do hlavy, ale tisíce migrantů, kteří tam přelezají ploty, rabovali krámy, no tak na ty nikdo nestřílel. Tak to si myslím, že je velmi diskutabilní. My si musíme udělat pořádek sami. Musíme spolupracovat s Německem i s Francií. To není přeci tohle o tom, téma, kdybychom chtěli od něčeho odcházet. U toho bych rád zůstal. Paní ministrině, já jsem četl jaksi na zahraničních serverech dneska, že vlastně unizono evropské státy a nejenom Visegrádské čtyřky říkají, že je to překvapení, že o tom nevěděli nebo nevěděli, že to bude takhle hluboké a tak. Je to taková jako šifra užší spolupráce tedy toho Německa a Francie s tím, že tomu společnému projektu už tolik nevěří. Tomu společnému projektu říkám Evropská unie. 22. ledna roku 63 byla podepsaná takzvaná Elizejská smlouva. To byla smlouva mezi Konrádem Adenauerem a Charlesem de Gaulle. A vlastně dneska je 22. ledna a je to jenom jakési pokračování té smlouvy, která byla podepsána tehdy. To znamená, jako tam podle mého názoru je jakékoliv přeceňování té smlouvy skutečně zbytečné, protože nebyla na parlamentní úrovni schválena ta smlouva, je to jakási politická deklarace nebo politická dohoda. Takže já bych ji opravdu jako nepřeceňovala. Myslím si, že je charakteristické především to, že je tam jakési pokračování toho původního, co bylo kdysi dohodnuto po válce. Na druhou stranu nám by se také nelíbilo, kdyby smlouva, která je podepsaná mezi zeměmi Visegrádské čtyřky o spolupráci, byla napadaná jinými zeměmi, že je tedy proti Evropské unii. Já si dovolím jednu malou poznámku. Paní ministryně říká, že ta smlouva nepřeceňujme ji, že to je deklaraturní. Ale já v poslední době slyším, že se podepisují samé deklaratorní smlouvy. Jo, tu o migraci, tu o uprchlících, tu Istanbulská smlouva, tu další smlouva. No. Tak my furt něco podepisujeme, co je jenom jako. A pane Okamuro, a co to teda je a proč to teda udělali? A hlavně, proč to teda v celé Evropě, pokud jsem se dneska díval na ty hlavní, já nevím, pro pět, já jich zase tolik neznám, teda znám, ale na pět serverů zahraničí, tak tam to jako rezonovalo skoro celý den jako hlavní zpráva a ty se k tomu vyjadřovali různí politici. A mě by ještě teda zajímalo, co se stane, až jako ve Francii třeba vyhraje volby Marine Le Pen,
Tak to je a v Německu to AFD? No, tak co se, tak vaše hodnocení té věci? No tak, já si myslím, že tady musíme si na rovinu ještě více upřesnit, co ta smlouva mezi Francií a Německem obsahuje. Jak jste naznačil, tak na základní smlouvě budou mít Francie a Německo společnou zahraniční i obranou politiku. A musíme si říct, že je to jasné zpochybnění současné Evropské unie. Tyto dvě země sami říkají, a já s nimi plně souhlasím, že Evropská unie je nereformovatelná, je nefunkční. Proto je, není už dvourychlostní, ale už je třírychlostní. To znamená, protože jak už je tam těch států mnoho a každý ten národ je jiný, tak to začalo skřípat a oni mají ještě tu mocenskou ambici. Francie a Německo chtějí vládnout té Evropě, proto se shodli v podstatě tajně na této smlouvě, proto také takovýmto způsobem rezonuje. A pro mě to samozřejmě další důkaz ne už dvourychlostní Evropy, to už je třírychlostní Evropa touto smlouvou. Takže dřív nebo později se rozpadne a my nabízíme alternativu spolu s Marine Le Pen, to je známo, že je to moje kamarádka, s Matem, taky můj kamarád, i Hans Christian Strache. To znamená, Matteo Salvini, je to italský ministr. Ano, je to všeobecně známá věc, že se známe léta, jsme součástí stejné frakce evropských parlamentních stran vlasteneckých. A my nabízíme jiný model. Vraťme se před Lisabonskou smlouvu, to znamená co nejužší spolupráce suverénních svobodných zemí při zachování volného pohybu osob, to znamená ne migrantů, ale občanů Evropy, volný pohyb zboží, kapitálu a peněz. Dobře. To chceme, ale jinak všechno musí být na základě rozhodování suverénních parlamentů vzešlých z národní vole. Dobře. Protože Evropská unie nereformatelná stejně se rozpadne. Dobře. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes přišli diskutovat Tomio Okamura, SPD, Marta Nováková, ministryně průmyslu a obchodu za ANO 2011, Jaroslav Foldyna, ČSSD a Petr Třešňák, Piráti. Tak, pane Třešňáku, před reklamní přestávkou, která už byla poslední, slibuju, předposlední. Já vím. Jsme mluvili o té smlouvě mezi Německem a Francií a co tedy znamená, jestli deklaratorní, jestli je to signál rozpadu Evropské unie. Nemyslím si, já to skutečně vezmu jenom stručně a nemyslím si, že by to mělo být chápáno tak tragicky nebo jako symbol rozpadu Evropské unie. Zaznělo tu stejně tak, jako funguje Vyšegrádská čtyřka, tak Německo a Francie k sobě vždycky měli blíž. My jsme například také závislí hlavně na německé ekonomice, takže nevidím v tom jakoukoliv symboliku týkající se rozpadu Evropské unie. A skutečně my si myslíme jako Piráti, že Evropská unie je reformovatelná, je to instituce, které důvěřujeme a jako instituce by reformovatelná měla být. A stejně tak si myslíme, že o to důležitější budou následující květnové volby do Evropského parlamentu. A doufáme, že ta účast bude vyšší než těch 20%, které běžně jsou, protože to jenom potvrdí legitimitu Evropské unie jako instituce. Tak uvidíme, jak dopadnou a které politické strany v jednotlivých členských zemech nebo směry, jak si zvítězí, jestli tenhle ten liberální federalistický přístup zůstane tím hlavním, ale to uvidíme. Pane Foldino, já mám takový dotaz. Možná se týká vaší vnitrostranické situace. Já mám takový neodbytný pocit, že ten trend, který z mého pohledu, a teď nejsem samozřejmě členem sociální demokracie, sleduji to akorát v médiích, který zahájil Bohuslav Sobotka, takový ten liberální městský trend politiky, který možná vyvolává přízeň určité části médií, možná určité části veřejnosti, která ale možná vás nevolí. Oni vás sice pochválí, ale možná vás nevolí. A možná tohle ten trend, jak si vedl k těm špatným volebním výsledkům. Akorát mám pocit, že v tom pokračujete. Mýlím se? A teď je to spíš provokativní, samozřejmě na vás. Já to odpovím takto. Kdybych s vámi souhlasil, nebo respektive takto, kdybych souhlasil s tímto trendem, abychom oslovili toho městského a liberálního voliče, kdybych s tím souhlasil, tak bych dělal si jinou politiku, jinak bych tady hovořil. Já s tím nesouhlasím, já jsem přesvědčený, že od roku 2013, kdy jsme se přihlásili k tomuto trendu a neustále jsme všechno dělali pro to, abychom byli moderní, liberální a zalíbili se městskému tomu voliči, tak jsme skončili na 5%. A já si myslím, že to bude bohužel pokračovat, že sociální demokracie má hájit zájmy pracujícího člověka, toho člověka, který ráno stává do práce, který vypravuje své děti do práce, s manželkou jdou do práce, večer se starají o svoje rodiče. Z jejich peněz se všechny ty věci, o kterých tady mluvíme, platí a my diferencujeme tu politiku na toho, onoho a vlastně ten Novák, co ráno stává do práce, říká, a kde jsem já? A to si myslím, že je ten základní problém.
Změnila se situace. My dneska nejsme v 19. a už ani ve 20. století, ale v 21. století. A sociální demokracie si musí uvědomit, že ta situace kolem ní se změnila. A jestli budeme pokračovat neustále tím, že budeme diferencovat tu politiku na genderovou a multi a támhleto a tohleto, no tak já si myslím, že si tady užijeme ty 3 roky ještě a nedostaneme se do toho parlamentu. Já jsem přesvědčený, že musíme dělat politiku bez nějakých ideologických záležitostí, která se dneska prostě nazývá pragmatickou, selským rozumem, a to ta veřejnost ocení. Já si myslím, že to je strašně důležitý. Rodina je důležitá, na rodině stojí stát. Proto jsem se na to zeptal. Že mi přijde někdy možná, a teď je to z pohledu zvenku, že ji děláte pro lidi, kteří vám zatleskají a nevolí vás. No. Bohužel máte pravdu, já se s tím nemohu smířit, nicméně pravda je taková, jak říkáte. Pane Okamuro, než přejdeme k otázkám ochrany spotřebitele, což je věc paní ministryně. Já jsem trochu, možná jsem zapomněl vaše vyjádření ke zrušení té karenční doby, nebo jsem se na vás nezeptal, každopádně jak se na to tváříte? Tak, já hned vám krátce odpovím, ale tady musím zareagovat. Tak tím pádem nechápu návrh ministryně ČSSD paní Maláčové, která v loňském roce na podzim do letošního rozpočtu navrhuje zvýšení sociálních dávek nepřizpůsobivým spoluobčanům. A já jsem na to upozornil i paní ministryni Schillerovou z hnutí ANO. Diskutoval jsem to s ní v prosinci a konečně se potom proti tomu teda ohradilo i hnutí ANO a konečně se to smetlo ze stolu. To znamená, já vím, že Jarda Foldyna má občas jiné názory než ČSSD, což je určitě správně, ale na druhou stranu řekněme si, co ČSSD navrhuje za totální hrůzy. Jarda Foldyna je ČSSD, je místopředseda ČSSD. Je, ale je vidět, že ty názory jsou tam trošku, každý je má trošku jiné. Ale já jsem chtěl říct, a ta oficiální vládní politika je prostě ne podpora pracující rodin s dětmi. Naopak zvyšování dávek nepřizpůsobivým, když jsme to viděli všichni. A teď a k té vaší otázce. Já jsem se ptal na začátku, ale jsme se zadrhli trochu u karenční doby. U karenční doby. Hnutí SPD podporuje, aby se propláceli první 3 dny nemocenské. Ale my jsme se zdrželi u toho návrhu, protože my jsme navrhli pozměňující zákon a celou dobu to říkáme, že my nechceme, aby to proplácel živnostník a malý podnikatel, který už je tak zatížen jako zaměstnavatel. A my jsme chtěli, aby to v souladu s rozsudkem ústavního soudu, a nesem o tom mluvili ve sněmovně, proplácel stát. Proč to není proplácel z nemocenského pojištění, když základní listina práv a svobod jasně říká, že náš občan má v případě, že nevím teďka z hlavy tu formulaci, já jsem tam citoval ve sněmovně, že když je není práce schopný a je přitom zaměstnán, že stát z toho nemocenského pojištění by se měl postarat. Ale tady ta vláda, a to ji opravdu vytýkám, ještě více zatížila malé podnikatele a živnostníky, kteří už dnes mají jednu z nejvyšších daňových zatížení vůbec v Evropě. A protože neprošel náš pozměňující zákon, náš pozměňující návrh k tomuto zákonu, o kterém se v prosinci jste všichni hlasovali. My jsme chtěli, jak ty první 3 dny proplácí stát z nemocenské a nikoliv zaměstnavatel, tak jsme se finálně zdrželi. Takže my jsme pro to proplácení, ale tenhle ten sociální. Paní ministryně, asi se chcete vyjádřit možná k některým nepřesnostem, jaksi o snížení odvodu za zaměstnance, ale budiš. Já na vás mám otázku týkající se toho, co spadá do vašeho rezortu, což je ochrana spotřebitele. 2 roky se připravoval takzvaný spotřebitelský kodex, jestli jsem to dobře pochopil, což by mělo být soustředění předpisů nebo regulací na ochranu spotřebitele do jedné právní normy. A po 2 letech se to jako zrušilo. Proč? Tak já musím říct, že jsem se na tom trochu podílela, protože už vlastně ty 2 roky, kdy to ministerstvo spravedlnosti a ministerstvo průmyslu a obchodu řešilo vytvoření toho jednotného kodexu, tak se odborná veřejnost jednoznačně stavila proti tomu. A to je z toho důvodu, že vlastně ochrana spotřebitele, kromě tedy zákona na ochranu spotřebitele, je řešena také v občanském zákoníku a v celé řadě dalších legislativ a nebylo by v silách toho nového spotřebitelského kodexu to ošetřit. To znamená, tak by tam vznikaly duplicity nebo triplicity v další legislativě a jak je teda u nás zvykem, tak ne vždycky jsou potom ty zákony konzistentní. To znamená, že dochází. No, mně to přišlo přehledný. A vy jste to po dohodě s ministerstvem spravedlnosti ano. Jste to zastavili. My jsme to po dohodě s ministerstvem spravedlnosti se rozhodli, že budeme řešit ty úpravy, které nám přicházejí z Evropské unie, řekněme si upřímně, že je budeme zařazovat tam, kam tedy věcně patří, to znamená buď do zákona na ochranu spotřebitele nebo do občanského zákoníku. Ale jednou z priorit hnutí ANO to bylo.
na začátku vlády ano. Tady ten spotřebitelský kodex. Tohle to zůstalo, bych řekla já, trochu nedopatření ve vládním prohlášení ještě z doby, kdy byl na ministerstvu spravedlnosti pan minister Pelikán, který prostě patřil v tom vládním prohlášení to je. Pane Foldy, no tahle ta věc je, paní ministryně to vysvětlila. Předpokládám, že se s tím budete konfrontovat, protože váš ministr, tehdejší průmysl obchodu Mládek, s tím přišel. Jiří Havlíček, tož byl následující ministr průmyslu obchodu, jak si přišel s věcným návrhem toho zákona, ten schválila vláda Bohuslava Sobotky a pak to zůstalo v tom vládním prohlášení hnutí ANO a teď to bylo zastaveno. Vadí vám to jako sociální demokratu? Tak já si myslím, především to musí vadit občanům. To je důležitá záležitost. Občan musí mít dostat to právo, aby se rozhodl a všechny ty informace k tomu, aby se správně rozhodl. A já si myslím, že v této chvíli čtete na těch výrobcích spoustu věcí, jenom ne to, co byste, nebo často ne to, co vás vede k tomu, abyste se správně rozhodl. Takže já se teda někdy snažím to přečíst. No a ale najít tu normu toho, aby si to ta babička nebo ten pán mohl přečíst, aniž by měl periskop nějaký zvětšovací sklo, tak to je prostě taková záležitost, která je nedotažená. Myslím si, že to je velký dluh. Myslíme, že by to mělo být tématem současné vlády a věřím, že se to na tom bude ještě pracovat, protože spotřebitel to je ten, nebude, který rozhoduje. Já teda dovolím říci, že ochrana spotřebitele je zajištěna dostatečně. Řekla bych, že i podle dnešního jednání, které jsme měli k energetickým šmejdům a když jsme řešili ochranu spotřebitele, tak v České republice je významně vyšší ochrana spotřebitele, než vůbec nám nařizuje Evropská unie. Právě je dost roztříštěná, lidi to nevědí. To bych se víte, my z toho našeho spotřebitele mnohdy děláme nesvéprávného jedince tím, že prostě nastavujeme všechno na bázi regulace místo toho, abychom tam měli prvky. Ne, ale ono je to, jestliže někoho chráním, tak někoho jiného reguluju. To je zcela běžné. Reguluju ho zákonem. A my bychom se měli posunout daleko více k tomu, že budeme spotřebitele vzdělávat, že budeme vést tedy firmy já daleko nevím, větší. To třeba říkal pan Třešňák, tady tu finanční gramotnost. A já jsem se koukal, že na ministerstvu práce a sociálních věcí od roku 2010 to znamená, že za 8 let se utratila tu finanční gramotnost 3 miliardy. Právě mě zajímalo, kde to... No nic. Asi jste se nepřihlásil. Nevím. No, pane Třešňáku, ale tak dobře, vy se vyjádříte. A mám takovou konkrétní otázku. Vždycky se mluví o ochraně spotřebitel, tak se mluví o spoustě různých věcí a stejně to skončí u otvírací doby obchodu. A moje otázka je jednoduchá. Má být stejně jako třeba to kouření, volná prostě rozhodnutí majitele obchodu, kdy bude otevřeno a kdy bude zavřeno, nebo se to má regulovat. Tak jak teďko vidíme, v některých svátcích je otevřeno. Já si vždycky koukám na internet, jestli v tomhle tom svátku je byla otevřená nebo zavřena. Otázka je jasná. Hned se k tomu dostanu, zareaguji pouze na předřečníky s tím spotřebitelským kodexem. Ano, skutečně ten spotřebitel má mít maximum informací, na tom je to celé založeno, má být sdělen, ale skutečně ten spotřebitelský kodex byla příliš složitá norma. A to, co dneska ošetřuje jak občanský zákoník, tak zákon o ochraně spotřebitele, je v tuto chvíli, nechci říkat dostatečné, ale mělo by to být jako základní nástroj k tomu a pak už je to otázka toho vynucování. Já se oslím ústkem vrátím opět k té Evropské unii. Takže to je zrovna ten prostor, kde můžeme ještě hodně zlepšit k ochraně spotřebitele a ono se to děje. Kdybychom dneska byli roztříštěná Evropa jednotlivých národních států, tak voláme do Německa za 50 korun minutu a díky Evropské unii si voláme za jednotný tarif v celé Evropské unii. To je pravda, to oceňujeme každý. Máte ještě nějaký takovýhle příklad? Rozhodně jeden z těch. To je pravda, to je pravda. Možná bychom měli ale levnější plyn zase, když by ho to RWE neprodávalo. A vodu Veolie by nám neprodávala tak draho. Já bych to vydržel s tím telefonem. Já si myslím, když jsme u té vody a privatizaci vodáren, tak to musíme do 90. let a to už teď. Ale je to téma. Česká voda je v rukou cizinců a my dneska platíme tak draze, že já bych klidně telefonoval dráž. No víte, ale tak zase na druhou stranu. On tady byl, promiňte, teď budu hájit vašeho kolegu Peksu, jo? On tady byl pan místopředseda Peksa. V podstatě říkal tohleto a pak se tady měl pan Jurečka, ještě další se na něj vrhli a říkali, že voda problém není, no tak já nevím. Já jsem tady bránil pana Peksu. Když máte zaplatit 100 korun za kubík v severních Čechách, tak to problém pro ty rodiny je. Budu pokračovat, já jenom znova zopakuji to, co jsem mu říkal, kdo ty vodárny prodal a kdy. Takže dneska jediná možnost je ty vodárny zpátky deprivatizovat. Zda to je v moci těch obcí a zda ty samosprávy na to ty prostředky mají. Země, kde se to stalo. Jsou země, kde se to stalo a například komunální služby v sousední Německu ve většině případů jsou v rukou těch samospráv. A ty obchody?
A teď k těm obchodům. No, někdo z Čech. A vidíte, zrovna jsem narazil na to soused Německo, já tam mám do Bavorska 15 kilometrů a já když se tam v neděli... Já když mám někoho zavolat, tak vás taky nemám. Pane Foldino, máte mikrofon, pane Foldino, počkejte. Počkám, až domluví pan Foldina teda. Víte, já vím, vy tady jako... Počkejte, pane Foldino, vy tady jako šeptáte... Jo, vy tady šeptáte na příznivce Pirátu, akorát, že ten mikrofonek neumí jako šeptat, jo. Takže vás diváci u televizních obrazovek slyší víc než pana poslance. Tak a teď... Já teda vrátím se k těm otvíracím dobám. Já to mám do Německa 15 kilometrů, do sousedního Bavorska. Když tam vyrazím v neděli, tak se akorát tak zlomím ruku o tu kliku toho obchodu. Takže ostatních zemích je běžné, že je o těch svátcích je zavřeno a dokonce o nedělích mají to snad všechny okolní. Ano, Německo je v neděli zavřeno. V Německu to mají i o nedělích a my se tu bavíme o 7 svátcích v roce. Hmm. Takže já si myslím, že to úplně není téma k diskuzi, byť vím, že do poslanecké sněmovny se to vrátí a bude se tam o tom vést určitě dlouhá diskuze, ale je to o nějaké... A ten rozdíl, když říkáte, to kouření, není to jenom jako populismus, že kouří... Opravdu velké procento populace, teď nevím kolik procent, jsou to prostě statisíce lidí, zatímco ty zavřené obchody vadí řádově. Já to řeknu jinak. My jsme, princip té regulace. My jsme liberální stranou a s ohromně velkým sociálním cítěním. Takže chápeme to, že ten spotřebitel si chce zajít kdykoliv nakoupit a zároveň chápeme to, že ten zaměstnavatel potřebuje taky určitou ochranu, zaměstnanec potřebuje ochranu a nechce být o víkendech v práci. Jasně, já bych přeskočil. Jasně. To je jasné stanovisko. Pane Okamuro, než se dostaneme tedy, aby to shrnula paní ministryně, mě by zajímala jiná věc, a to je zase další možná regulace, ale já jsem asi teda opravdu příznivec regulací. Víte, co mě vadí? Prodej cigaret a alkoholu ve všech večerkách, všude, ta absolutní dostupnost třeba cigaret. V každém obchodě, v každé benzinové pumpě, v každém nonstopu dostanete cigarety. Lahev alkoholu dostanete tady v centru Prahy, ve 3 hodiny ráno, ve 4 hodiny ráno, bez jakýchkoliv problémů. Není tohle trošku tak, příliš liberální? Tak já se vám hnedka vyjádřím, ale jestli to taky se můžu dovyjádřit k tomu. No tak podívejte se, já úplně nesouhlasím s tím, že by spotřebitelský kodex, určitě je to dobrá věc, ale spotřebitel si prostě nedokáže ohlídat kvalitu potravin. Není odborníkem na to, co je v salámu a co je prostě v konzervě. To znamená, my trváme na tom, že musí skoncovat ten dvojí metr, co tady předvádí Evropská unie, že pod stejnou značkou nám tady prodává horší Coca-Colu, horší ketchup, horší produkty. A musím říct, že zcela skandální považuji vyjádření eurokomisařky Jourové, protože hnutí ANO slibovalo a pan Jurečka, že s tím něco udělají. A teď paní Jourová navrhuje, že má být Coca-Cola pro Českou republiku a vlastně jo, k tomu dojdem, pane Okamuro, neděste mě. Že máme mít horší produkty. To je přeci skandál. K tomu dojdem. My nejsme horší lidi. Prosím, alkohol, cigarety. Tak, co se týče alkoholu a cigaret, tak v zahraničí vidíme různé modely. Například v Japonsku je to tak, že v 10 hodin večer se stáhnou rolety v těchto večerkách a v těchto takzvaných convenience store, což jsou ty 24-hodinové obchody. A prostě tam, kde je ten alkohol a cigarety, tak je nelze po 10. hodině koupit. Další variantou je, na obchodě jsou, venku jsou různé automaty, kde to lze také koupit, což jsou i v Evropě. A ty se v té dané hodině automaticky dálku vypínají. Další věcí je kontrola ID dokladu, občanského průkazu. Prostě pod jasnou sankcí musí být tvrdá kontrola, aby se těm podle zákona, kde je určená ta hranice, aby se jim to skutečně neprodalo. To znamená, ty metody jsou různé, u nás aplikované nejsou. A k té otvírací době, já jsem nikdy nehlasoval pro to, aby stát diktoval lidem, kdy mají mít otevřenou prodejnu, protože ten podnikatel platí nájem a já si myslím, že například já jsem vstupoval do politiky v jednom z nejchudších obvodů v České republice na Slovácku a tam na Zlínsku, na tom Slovácku není velký hypermarket. Takže lidé si nemohli jít levně nakoupit po práci v pracovní den. A všichni uvítali, že si můžou ve volném dnu jít levně nakoupit právě do těch Malenovic u Zlína, kde jsou ty velké supermarkety. A zároveň jsou tam jedny z nejnižších mest v České republice. To znamená, byli rádi, že si ještě přivydělali za ty svátky. Já vám chci říct, ne, že to platí plošně, to tady říct nechci. Ale mám názory i takové, že to lidi uvítají a mám názory i takové, že chtějí mít ty dny volno mít svátky. Ale proto by to ten stát neměl úplně vručovat, spíš bychom měli posílit nějaké pracovní právo, aby se lépe ty zaměstnanci domluvili, ale asi direktivně to ze státní úrovně určovat, kdo má mít jak otevřeno, když platí ty podnikatele nájem, tak to si myslím, že je hodně už daleko. Jednoduchá otázka. Příliš času do té poslední reklamní přestávky. Počkejte.
příliš času do té poslední reklamní přestávky není, ale ta regulace alkoholu a cigaret, nestálo by za to něco takového zavést? Já se znovu jako musím vrátit k tomu, že si myslím, že tady je daleko důležitější seberegulace. Víte, jako pak budou vznikat na černo obchody, které nebudou platit daně, bude ten alkohol, tak jako je to třeba v Rusku, nevím, jestli jste tam si chtěl koupit v noci alkohol, tak v oficiálním obchodě ho nedostanete, ale u pokladny vám podstrčí lísteček, kam si pro něj můžete zajít, jo. Takže já myslím... jsem teda nikdy ve tři v noci nutně flašku si nepotřeboval, ale já ten pan Okamura říkal v Japonsku, já to znám ve Španělsku, kde takováhle regulace. Jo, já to znám. Já jsem takhle v Petrohradě teda skutečně byla nakupovat a můžu říct, že přesně takhle to fungovalo. To znamená, že bude vznikat nějaký černý vedlejší trh tady k tomu. To znamená, pracujme na tom, dejme tomu i oblastně, regionálně. Jestli chceme něco upravovat, tak to upravujme, jak to upraví městská čtvrt nebo městská část, kde teda mají s tímhletím problém, ale neřešme to nějakým zákonem. Víte, já si myslím, že ta sněmovna má opravdu daleko víc podstatnějších zákonů, než se zabývat prodejní dobou v supermarketech. Nebo prodejní dobou v obchodech. Ale dobře, pane Foldino, vy se k tomu asi vyjádříte. Já jsem chtěl říct jenom poznámku, že když už jsou ty velké nadnárodní supermarkety zavřené, kterým jsme vytvořili úplně ideální podmínky, aby tady v té české zemi vydělávali, no tak když je uzavřené, tak ten náš malý podnikatel, který má krámek, tak má otevřeno, protože na něj se ta zavírací doba nevztahuje, takže já to vidím jako jistou formu podpory malého českého podnikání. Ti pekaři, řezníci vedle těch ohromných marketů prostě vstup neděli. Já bydlím tady v takovém malém městečku za Prahu. Já bydlím v takovém malém městečku za Prahu, má 2000 obyvatel. A my jsme tam měli dva Vietnamce a Milušku s obchodem. Otevřeli tam bylu a Vietnamce ani Miluška už nejsou. A když jsem byla zavřená, tak musím do Průhonic, což je asi 15 kilometrů. Úplně radost toho nemám. Podmínky pro české malé podnikatele, aby jsme nechcípali na ubytě. Dobře, a teďkon z podobného ranku. 82% českých potřebitelů, pane Foldino, se rozhoduje podle ceny. To znamená, ta cena, slevy případné, jsou pro české spotřebitele mimořádně důležité. I ty obchodní řetězce říkají, že až 50% potravinářského zboží se prodá v takzvaně v akcích. Jo, ale zase v tom spousta těch prodejců jaksi podvádí, jako blafuje. Stálo by za to tedy regulovat výpočet těch slev, aby jaksi lidi nebyli Tak především by to stálo za to, aby jsme to kontrolovali. Myslím si, že... Oni to nejdřív zdraží a pak to jako zlevní a ty lidi uvedou v omyl. Nic složitějšího na tom není. Jsem přesvědčen, že se dá najít nějaká míra kontroly. Měli by lidé být chráněni tady tímto způsobem, protože samozřejmě je to marketingová hra, často se nic nesleví a jenom se to jako sleva vydává. Celá řada českých důchodců přesně čeká na nějaké ty slevy a v zásadě se jich nedočká, protože to je jenom marketingová hra. Ten stát by měl... No je to uvádění lidí v omyl, protože ví, jak slevy jsou populární, že lidé, pokud vidí, že je 30% sleva, tak už příliš neskoumají, za kolik to bylo prodáváno včera a nakonec můžou zjistit, že to bylo prodáváno za stejný peníze, to je celý. Rozumím, naprosto a myslím si, že z hlediska, a to by nám asi odpověděla paní ministrině, protože to je v její ranku. No tak já si myslím hlavně, že ty pokusy o tu regulaci a sociální demokracie v tomhle tom sehrála významnou roli. Ty tady byly, ale všechny pokusy jsou jako stávají kontraproduktivní, protože prostě tyhle věci tímto způsobem regulovat nelze. Já prostě jsem o tom hluboce přesvědčená. No, zákazník je citlivý na myslím, cenu. Já myslím, jestli se dívá Václav Klaus, jo, tak vás teď pochválí, protože všemocná ruka volného trhu. A to není o všemocné ruce trhu. Jako my máme ty obchodníky tak zregulované, že žádné jiné odvětví u nás snad není víc zregulované než ten malý obchod. Tak proč si pořád stěžujeme? No dobře. No asi proto, že ty regulace nefungují. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání Petr Třešňák za Pirát, Jaroslav Foldina ČSSD, Marta Nováková, ministrně průmyslu a obchodu za ANO 2011 a SPD reprezentuje Tomio Okamura. Tak. Já jsem doposud diváky trochu zanedbával. Je takovým zvykem, že ti viditelní příznivci jednotlivých účastníků diskuze dostanou prostor pro vyjádření. Už máme poslední vstup, tak vidím Piráty. Prosím, Piráti. Piráti, tak. Tak děkuji moc za slovo. Já jsem si z toho vytvořil takovou tradici, že jsem vždycky hrozně rád chodím. Líbí se mi ta bizarní atmosféra, teda, která tady panuje. A hrozně, teď jsem měl v neděli, mě trošku zaskočila taková věc,
A to bylo, že vlastně TV Barrandov má dluhy přes 1 miliardu a otvírali jsme tady téma finanční gramotnosti. A já mám právě strach, že tahle že už sem nebudu moc chodit, no jestli to můžete vyvrátit. Vlastně jsem rád, že se vás můžu vlastně poprvé jako politika ptát, jestli to neohrozí tu moji tradici, že sem takhle často chodím a jestli to bude dál pokračovat. Děkuji moc krát. Určitě. To jste slyšel v České televizi, no. Můžu vás ubezpečit, že naše skupina je finančně zdravá. Aktiva určitě přesahují pasiva. Když máme obrat několik miliard korun, nemohu vyloučit, že závazky v určitém okamžiku jsou třeba miliarda korun. Ale aktiva, oběžná i stála, určitě daleko přesahují miliardu korun. Takže my jsme finančně zdraví a mohu vás ubezpečit, že pokud chcete, jste tedy v tomto bizarním pořadu u mě vítán nejméně do příštích voleb. Určitě. Pokud se Piráti dostanou do parlamentu, jestli tomu teda trochu rozumíte, jo, rozvaze, jo, aktiva, pasiva, že pasiva jsou zdrojem pro krytí aktiv, jo, dobrý, chápete to, v pořádku. Jestli se Piráti příště dostanou do parlamentu, jste tu určitě vítán, jestli ne, tak máte smůlu. Všechno od Pirátů, dobrý. Dobrý den, Houra Benešov. Já bych měl otázku, jestli se dá volba do Evropského parlamentu použít jako referendum, jestli by mi mohli všichni odpovědět. Já referendum, jak to myslíte? Jako... Můžeme si říct, že to je referendum, ale není to referendum. To nevím, teda teď tahle ta otázka. Jsou to volby, ty nějak dopadnou, lidé budou... Nepřišli. Jo, jako, že by měli jít radši k volbám a vyjádřit tedy svůj názor. No tak dobře, když to zobecním na účast ve volbách, asi obecná nějaká... No tak, musíme si říci, že to není typické referendum, protože typické referendum je o jedné otázce. A samozřejmě ty volby, ty hodnotí programový balík, to znamená spoustu voličům se může líbit to a ono. Proto my prosazujeme a marně, aby v České republice proběhlo druhé celostátní referendum, jedno jsme tady měli, o vstupu do Evropské unie, a my prosazujeme referendum, aby lidé mohli hlasovat o tom, zdali chtějí v Evropské unii setrvat. A ostatní nám v tom neustále brání. Tak a SPD. Dobrý večer. My SPDáci naopak děkujeme, že se můžeme chodit a věříme, že Barrandov TV zůstane naší nejsledovanější televizí. Pohodě. Mám otázku. Petr Fiala, předseda Občanské demokratické strany, uvedl veřejně, že pro Českou republiku není jiné alternativy, nežli je Evropská unie. Tím vlastně zůstává dneska SPDčko jedinou euroskeptickou stranou. Jaký na to máte názor, pane předsedo Okamuro? Tak já myslím, že se ta situace před eurovolbami vyjasnila. Kromě SPD všichni v parlamentu vidí jedinou alternativu v Evropské unii a my říkáme, že tato Evropská unie musí skončit, je nereformovatelná a je potřeba nastolit jinou spolupráci. To je ta spolupráce, kterou tady známe před Lisabonskou smlouvou. A zopakuji to, my chceme co nejužší spolupráci svobodných a suverénních evropských zemí na základě zachování 4 základních svobod, volný pohyb osob, občanů Evropy, zboží, kapitálu, služeb. To je jasný projekt a z tohoto důvodu jdeme do voleb do Evropského parlamentu, protože Evropský parlament je místo, kde to můžeme změnit. To je to místo, kde se to může změnit a není pravdou ta lež, proč jsou euroskeptici a jdou do Evropského parlamentu. Teď Evropský parlament funguje desítky let ještě před Lisabonskou smlouvou. To je to za nesmysl. Tam se to právě dá změnit. To byl prostor pro zde příznivce. Já teda musím říct, že mi teda přijde mimořádně vtipný tady od pana Piráta, jestli vás tady považuje za bizarní atmosféru. Prosím vás, chlape, proč se chodíte? Proč se chodíte, že je to bizarní? Vy chcete urážet tady ostatní lidi s tím, že je to bizarní. Naštěstí už nemáte mikrofon. Paní ministrině, naštěstí už nemáte mikrofon. Já bych byl docela rád, už se sem příště nechodil. Jo. Děkuju. Paní ministrině, abyste si mysleli, že se nechám všechno líbit, víte? Paní ministrině, investiční pobídky. To je věc, která je hodně diskutovaná. Já to v několika pořadech, jak si považuji, za jedno z nešťastných řešení. Byly zavedeny za vlády Miloše Zemana,
Tehdy byla poměrně vysoká nezaměstnanost. Pravda je, že provedení bylo možná diskutabilně, nebo ty důsledky pro českou ekonomiku. Ta strukturální pozice české ekonomiky není dobrá. Jsme samozřejmě ohroženi novými technologiemi a tak dále. Vidíme ty pobídky, které vedou k daňovým úlevám a podobně pro jaksi malou přidanou hodnotu, výrobu s malou přidanou hodnotou. A teď se hodně diskutuje o změně. Myslíte si, že už se to mění, nebo jako mělo by se to změnit? Ne, pane Soukupe, novela zákona o investičních pobídkách je už od srpna v parlamentu. A ještě se jaksi naši poslanci nedostali k tomu, aby tuto poměrně důležitou novelu vůbec dostali do prvního čtení. Takže já tedy musím říci, já s vámi naprosto souhlasím. Jsem byla podnikatel a vím, co pro mě znamenalo to, že vedle přišla zahraniční společnost, která dostala investiční pobídku a přitahovala nám zaměstnance. Takže my jsme nachystali tu novelu takovou, aby tohle bylo odstraněno. A dokud je třeba si říci, že dokud ta novela nebude přijata, tak platí ten zákon, který je. A podotýkám, že ten zákon je nárokový. To znamená, když jako investor splníte podmínky a požádáte si, tak musíte tu pobídku dostat. A to je skutečně, jako bych řekla, v dnešní době docela, to je opravdu bizarní a měli bychom usilovat o to, abychom to změnili. Pane Foldino, hodně se diskutuje o... Víte, mě zaujala teďkon jedna věc. Dokonce Andrej Babiš byl na návštěvě v Mnichově a jednal s vedením automobilky BMW, což je objektivně jedna z nejbohatších... Já jsem tam byla taky. ...na světě. Paní ministryně tam byla taky. A jedná se o tom, že by na Sokolovsku v západních Čechách byl zřízen nějaký testovací okruh a nějaké vývojové centrum. Mělo by tam být 250 zaměstnanců a dotace na jedno pracovní místo by měla být skoro 2 miliony korun, pokud jsem to dobře počítal, zhruba 500 000 000 korun. Je to potřeba? Přispívat 500 000 000 korun jedné z nejbohatších světových firm? Tak já neznám podrobnosti, přiznám se, že... Já tedy taky ne. Paní ministryně nám to určitě vysvětlí, ale... Paní ministryně zná podrobnosti. Já si myslím, jestli nám ta investice přinese tu přidanou hodnotu, která by se tady měla odehrávat a měla by se tady realizovat přidaná hodnota. My tady máme v řadě případech celou řadu montoven. My jsme byli naivní v 90. letech a samozřejmě i to klima, politické klima v Evropě bylo poněkud jiné, takže ten stát se soustředil na tom, že tady přitáhl pozornost a svými podporami přitáhl celou řadu firm, které tady vytvořily montovny a my do jisté míry se s tím potýkáme ještě dnes. Ale dneska jsme to pochopili a jestli tato investice je jedna z možných s vysokou přidanou hodnotou, které by vytvářely přidanou hodnotu v této zemi naši lidé, tak si myslím, že by to bylo správné. Ale já neznám podrobnosti, to by nám musela paní ministryně tady. Vy se hlásíte, já jsem vám chtěl ještě říct jednu věc, pane poslanče. Víte, mě nevadí tady od vašeho, já sám říkám, že se domluvíte s vašimi příznivci. Mě nevadí, že se ptá na Barrandov. Mě strašně naštvali vaši příznivci tím, že uráží tady lidi, kteří se přišli a zajímají se o politiku. Ale to je u Pirátu normální. To opravdu vadí. A jestli vás můžu poprosit, to je u normální. Řekněte těm příznivcům příště, pokud se mají přijít. Ať tady neuráží ostatní lidi. Děkuju. A teď máte ty investiční pobídky. Tak já se vrátím k tématu, ale já si myslím, že slovo bizarní není nějak urážející. Je to možná nějaký název, ale pojďme od toho. Tak já to považuji za urážku. Děkuju. Vůči lidem je to urážlivý. Vůči lidem je to urážlivý. No, tak budiš. Tak a investiční pobídky a Piráti, pokud jsme tedy dobří pro to, abyste se tady vyjádřili. Já bych se rád vyjádřil k investičním pobídkám, ale tamhle příznivci SPD, tuším, někde kolem pana Stuchlíka tam na mě něco pokřikuje. Pan Stuchlík? Pan Stuchlík je z hnutí ANO, to jste si popletl. Dobře. Je to mi líder hnutí ANO, to je někdo jiný. Vrátíme se k tématu, já se omlouvám se za popletení jména. Nicméně k investičním pobídkám. Vy jste zmínil investici v Karlovarském kraji a to je ten testovací polygon BMW, což je skutečně investice s přidanou hodnotou. Jedná se o testovací polygon autonomních vozidel, takže není to čistě montovna, tak jak jsme byli zvyklí všude možně v České republice. A nevím, jaké jsou podmínky CzechInvestu, jakým způsobem motivuje nebo jaká je ta částka, kterou chce motivovat BMW. Nicméně vím, že Karlovarský kraj tam nabízel pouze financování těch vyvolených investic. A pokud jde o samotné investiční pobídky, tak paní ministrině tu zmínila ten nový zákon o investičních pobídkách, který má přijít na plénu. Mě vždycky tedy trošku fascinuje, když ať už ministr anebo vládní poslanec tvrdí,
že se nepodařilo protlačit na první čtení zákon, tak to by právě mělo být to, co si má vláda zajistit. Na organizačním výboru protlačit důležitý zákon tak, aby se dostal do prvního čtení. A pokud mohu, tak ano, skutečně ten zákon přináší nějakou změnu, která je rozhodně pozitivní, protože to váže na další věci s inovací. Dobře, pane Okamura, dotace, investiční pobídka firmě BMW. A jestli máte tedy informace o tom, že by tedy měli zaměstnat jaksi vysoce kvalifikované české lidi, aby to tedy nebyla dotace pro německé zaměstnance, kteří tam jaksi v pondělí přijedou a v pátek odjedou. Tak ta investiční pobídka pro BMW, to je skutečně bizarní ukázka politiky české vlády. Protože západní státy vyspělé to dělají tak, že za stejné peníze, například stát Sasko, Francie, si kupují v automobilkách, v ziskových automobilkách podíly. Proto je tam taky mají. Ve Volkswagenu, v Peugeotu a tak dále. Český stát to bizarně dělá jinak a do firmy, která má miliardové zisky, místo aby si kupoval tam postupně malé podíly a vydělával dlouhodobě, tak jí nasype ještě investiční pobídku. A já vám řeknu... Půl miliardy. Přesně. A nasype jí půl miliardy. Samozřejmě tam není žádný příslib míst s vysokou přidanou hodnotou, ale já vám řeknu ještě horší informace. Protože ty současné vládní investiční pobídky probíhají tak, a podívejme se na korejskou firmu Nexen, jedna z největších pneumatikáren vůbec, minulém volebním období se tím chlubila vláda ČSSD, hnutí ANO, KDU, ČSL. Jsme jí zadotovali vytváření pracovních míst více než 100 000 korun na jedno pracovní místo z našich daní. Ale já jsem si zkoumal tu smlouvu a mluvil jsem o tom i minulém období ve sněmovně. Oni nemají povinnost za ty peníze zaměstnat českého občana. Takže udělali co? Podsekli nástupní mzdu. Na český občan se na to nepřihlásil, že se to neuživí. Ještě snížili průměrné mzdy v daném regionu kolem té průmyslové zóny. A finálně zaměstnali Rumuny a Bulhary. A vůbec za tu investiční pobídku český občan neprofitoval. Takže to je skutečně skandální, to je skandální politika. To je skandální politika. Paní ministryně, je to na vás. A ještě musím říct jednu věc. Za ty investiční pobídky v minulosti hlavně vůbec neměla šanci dosáhnout česká firma. To ještě ho to horší. Takže změna toho zákona je nutná. Myslíte si, že jsme někdy dostali investiční pobídku? Ne, my jsme nikdy o žádný státní podporu ani žádnou pobídku nežádali, nedostali. Možná jsem na ní měl nárok, nevím. Někdy, přišlo mě to hloupý. Paní ministrině, tak já bych nejdřív zareagovala na pana Třešňáka, protože pokud poslanecká sněmovna bude řešit takové věci jako návštěvu pana Vondráčka v Rusku, a to teda téměř týden, tak potom se opravdu nedostává na důležité zákony. Ten náš zákon už byl několikrát s pořadím, jo. Takže tolik k tomuto. Pokud se týká investiční pobídky BMW, tak ta investiční pobídka byla zpracovaná před asi 4 nebo 5 lety skutečně ještě za vlády sociální demokracie podle starého zákona. Nicméně zdaleka nedostali tolik, kolik se jim tehdy slibovalo, protože se jim slibovalo výrazně více. A to, co tady je dneska nějakou formou zdokumentováno, je to, že skutečně by měli zaměstnávat naše pracovníky a měli by vlastně vytvářet i podmínky pro české firmy, které tam budou s nimi spolupracovat. Takže to v těch ustanoveních teď té spolupráce s BMW je a já si troufnu tvrdit, že jestli vůbec byla kdy nějaká investice s vyšší přidanou hodnotou, tak toto může být jedna z nich. A je tam ta podmínka tedy těch českých zaměstnanců? Ano, je tam ta podmínka českých zaměstnanců. Dobře. Paní ministrině, pánové, je mi líto, náš čas vypršel. Já vám děkuju za účast naší debatě a energii, kterou jste věnovali samozřejmě odpovědím na mé otázky, ale hlavně televizním divákům a i divákům tady ve studiu. Chci poděkovat i vám a tradičně, jestli se vám debata líbila. Jsem za to rád, většině se líbila. Děkuji vám. Děkuji Petru Třešňákovi od Pirátů, Jaroslavu Foldynovi, místopředsedovi ČSSD, paní Martě Novákové, ministryně práce, průmyslu a obchodu České republiky za ANO 2011 a Tomio Okamurovi z SPD. To bylo vše a těším se zase příště. Aréně Jaromíra Soukupa.